Tak ahoj, já se jmenuji Pavel Valach a tohle je velice neplánovaný, v podstatě nijak nepřipravený malý úvod do decentralizovaného komunikačního protokolu, který se jmenuje Matrix a v podstatě je to takový rychlý úvod. Možná asi bych udělal takový rychlý úvod, aby si lidi, co budou mít třeba zájem, mohli okamžitě třeba založit účet a nějakým způsobem komunikovat. Ten protokol je fajn v tom, že je federovaný a právě decentralizovaný a federovaný, tedy vy jste schopni se připojovat, řekněme, udělat si účet na nějakém jednom serveru. Funguje to trošku v tomhletom principu jako IRCčko. Až na to, že IRCčko nekomunikuje obvykle s ostatními servery. To znamená, že vy si můžete vytvářet místnosti, můžete dělat komunikaci prostě s dalšíma lidma, ale můžete komunikovat i s lidma a vstupovat do místností napříč servery. A to je, myslím si, docela hezká vlastnost tady tohle protokolu. Nerozumím? No, IRCčko a e-mail a ještě šifrovaný. Velice dobrá poznámka, děkuju. Šifrovaný teda v základu šifrovaný není, je tam ale end-to-end šifrování a je to možnost, protože aspoň donedávna to šifrování bylo, řekněme, že to šifrování bylo takový, dejme tomu trošku... Je to tak, že se musí ověřit každé zařízení, každý s každým v podstatě. Ale chystá se funkce cross-signing, která v podstatě eliminuje toto a umožňuje ověřit se v podstatě na úrovni uživatele. Co je fajn, že vlastně teď existuje referenční implementace serveru, která se jmenuje Synapse, kterou si člověk může normálně vzít a zprovoznit. A to není synapse jako spojení dvou neuronů, i když to z toho určitě vychází. Ale je to synapse jako server Matrix. A je normálně hostovaný na GitHubu, si můžete stáhnout, zkusit nainstalovat a v podstatě to jde rozjet i na Dockeru, takže si můžete v podstatě rozjet kontejner a nějak si to vyzkoušet sami u sebe. Nemusíte zapínat federaci, pokud nechcete, ale přináší, ale řekněme spojení s tím hlavním serverem na Matrix.org přináší spoustu výhod. Zkusím teď ukázat nějakým způsobem, jak funguji já a mám, myslím si, že existuje docela hezký příklad. Existuje referenční implementace Matrix klienta, která se jmenuje Riot. A ten Riot je dostupný na všechny major platformy a řekněme třeba, že chceme zapnout tu verzi pro internetové prohlížeče. Tak a teď tady mám, tohle už je právě moje vlastní, tohle už je nějaká moje vlastní místnost. Takže tady můžu procházet další místnosti, které tady mám. Nebudu úplně chodit do některých těch místností, to se omlouvám. Ale tady je třeba, tohle je třeba příklad federace, protože teďkom ten můj účet, to, kde mám, tak ten klient se připojuje k mému vlastnímu home serveru, který mám vytvořený na serveru na Synkulce. A tady třeba Synapse Announcements nebo Arch Linux, to už jsou kanály, které jsou právě na jiném home serveru. Řekněme třeba matrix.org. A můžeme si třeba tady ukázat, že můžeme vyhledávat mezi těmi místnostmi. Takže když budu chtít vyhledávat třeba uvnitř serveru matrix.org, tak tady mám rovnou něco na výběr a je tady docela dost lidí asi ze SUSE, takže tady, a našel jsem tady docela dost kanálů, který se právě věnují SUSE v několika různých jazycích. takže prostě se můžu tady rovnou do něčeho připojit. U těch větších místností to může chvíli trvat, tam, kde jsou tisíce uživatelů, tak na to ten protokol je sice taky stavěný, ale trvá to déle. Tak,
A kromě tady toho Riot, tady řekněme tady ty Riot aplikace, nebo řekněme tady tohoto, jde si samozřejmě, oni nabízejí i možnost vlastního hostování, takže se o to nemusíte starat sami, pokud byste nechtěli. Ale také existuje, a to je relativně novinka, o který neví moc lidí třeba mimo okruh Mozily, ale Mozilla začala pomaličku přecházet ve svých... řekněme, nahrazovat IRCčko, jakožto jejich předchozí komunikační platformu, začala nahrazovat právě Matrixem. A já tady jsem bohužel všude přihlášený. Já si tady udělám private okno. A tohle je asi, pokud už máte účet ve Firefoxu, tak tohle je asi nejjednodušší cesta, jak se k Matrixu připojit, protože tam použijete svůj Firefoxí účet. Tak a teď tady se člověk přihlásí se single sign-onem a co to udělá, že se tady prostě člověk přihlásí se svým heslem. Nějakým způsobem... můžu tady ukázat na nějakým jednoduchým příkladě. Zkusím si vytvořit nějakou místnost. Víte co? Já zkusím vytvořit místnost. To bude asi nejjednodušší. Tak. Tady vezmu místnost, kdybych třeba řekl, že chci místnost nazvat Install Fest. Dám tomu prostě nějaký hashtag InstallFest. Tak a můžete se tady podívat, že ta místnost bude tady dostupná pod tady tímto hashtagem na tady téhle adrese. Takže kdokoliv bude schopný si tuto místnost najít. Nevím, jak moc to vidíte vzadu. Je to asi docela na houbě, že? Jo. Že tady je hashtag InstallFest.imsuchvu.cz. Já to nejsem moc schopný asi zvětšit, bohužel. Jo, jsem. Moment, dobrý. Takže tady mám tenhle ten hashtag a řeknu si, že create room. Tak a teďkom jsem tady v té místnosti vytvořena a už tady vidím dalšího člověka a můžeme si povídat. A protože ta věc má mobilního klienta, tak já jsem schopen si povídat i přes mobil. A fungují i push notifikace. A fungují, a vidíte, už se mi tady ukazují push notifikace, text. Cableton Joint Drum. Tak. Jsou tady v podstatě normální věci, které by člověk mohl očekávat, jako posílání obrázků, emotikonů, dokonce může člověk posílat takzvaný stickers. Takže pošleme, já nevím. První, co mi napadla. Tak. A celkem fajná věc, kterou jde právě do těchto místností přidat, jsou třeba integrace. Tady už mám ty stickery, ale můžu si přidat třeba Grafanu nebo Etherpad, takže tu místnost použít i v podstatě jako takový sdílený kolaborační plátno, kde ti lidé tam nějakým způsobem budou kolaborovat. Mimo jiné jsou tady různý odkazy, nějaký boty typu GIFy, jo, pokud bychom třeba chtěli. Tak třeba tady přidám tady tohle bota. Tohle se může zvrtnout velice rychle. Ale zkusím ten Etherpad přidat. Ten mě docela baví, to nám hodně pomohlo právě v posledních dnech. A jsou tady třeba ty pluginy, které se objeví takhle na vrchu a můžete si v nich začít psát nějaké věci. A Etherpad je zrovna takový hezký kolaborativní projekt psaní, takže si můžete vzít, takže nějakým způsobem může na jednom textu spolupracovat víc lidí, dávat tomu jednoduché formátování. A co ten projekt odlišuje od jiných, je to, že
Příspěvky se barví jinýma barvama podle toho, kdo je napsal. A to mi přijde strašně cool. Tak. A kdyby si teďkom... Tady ty widgety se objeví vždycky v horní části toho místnosti, takže stačí tady na to kliknout a pravděpodobně tam bude nějaký privacy policy, protože už v té chvíli tahle extensiona už není hostovaná u mě na mém home serveru, ale je hostovaná právě na domovském serveru matrix.org. Už tady něco vidím. Tak, a začítají se tady objevovat obrázky. Tak. No a pokud bych moc chtěl, tak teďkom si můžu říct, jo, tohle mi třeba stačilo, teď už nechci, aby se do téhle místnosti kdokoliv připojil. A můžu tady upravovat nastavení privacy nějakým způsobem taky řídit práva v té místnosti. A tady třeba privacy, že si tak říkám, že jako opravdu nechci, aby se někdo hrabal v celé historii téhle místnosti, tak to prostě zakážu, jo. Nebo nějakým způsobem řeknu, OK, tak historii dostane jenom prostě ten, kdo se připojí, nebo historii dostaneš jenom od toho momentu, kdy ses připojil a nikdy jindy. A ještě tady byla možnost právě zapnout šifrování, ale tam je takový drobný háček. Jakmile to jednou zapnete, už nejde vypnout. A funguje to pak pro všechny v té místnosti, pro všechna jejich zařízení a může to být docela zábavné vedlejší účinky, protože, jak jsem říkal dříve, tak si musíte ověřit každé zařízení s každým zařízením, jo? Takže pokud prostě pošlete šifrovanou zprávu do místnosti s 200 lidma, tak to nemůže dopadnout dobře, protože každý člověk může mít 2-3 zařízení. A tak ta zpráva se možná ani nepošle. A nebo rezignujete na to, že to bude nějak rozumně zabezpečený a pošlete to prostě i bez toho, aniž byste si ověřili identitu s tím druhým člověkem. Takže pak nazdílíte ty šifrovací klíče i bez toho ověření. Je to možné, není to hezké, nedoporučuju to a radši to teďkom nechám vypnuté. Ale je pravda, že bych vám možná rád ukázal ten verifikační proces. Uděláme to? Jo. Tak a teď jsem zapnul šifrování, takže jenom takový heads up, to šifrování se nevztahuje na různé ty widgety a další prvky v té místnosti. Je to opravdu jenom na ty zprávy tady v tom Riotu a Matrixu. Na přílohy taky. Jo, tak. Tak, vím pivo. A teďkom v téhle chvíli už se posílají ty zprávy šifrovaně a někdo tady prostě poslal zprávu, tak já pošlu taky něco. Třeba takovou hezkou ukázku toho, jak někdo... jak jistá stránka obcházela blokování DNSK ministerstvem financí. A tady vidíte, že tato zpráva se neodeslala, protože jsou zde neověřené sessiony. Takže se můžu podívat s kým vším tady nejsem ověřený. A je to docela hodně lidí. Tak. Je tady někdo, kdo se tam vidí a kdo si chce zkusit ověřit se mnou? Jo? Ověří se? Tak jo. Tak, my si budeme muset nějakým způsobem najít, jaký seš device ID, nebo jaký seš, co seš zač. Jaký máš přezdívku, prosím tě, jestli to prozradíš. Ještě jednou? Nixy, jo. Tak. Máš docela hodně zařízení. Na čem seš teďkom, prosím tě? To je to ten spektral. Otevřený Riot web
Riot Web a Meko. Jo. Neko. A Neko, už to vidím. Tak já zkusím Neko. Tak. Tak, já začnu begin verifying. V podstatě tam dochází zase k nějaké výměně klíčů a aby se ověřilo, že skutečně si obě zařízení vyměnila, že tam není žádný man in the middle, že došlo k ověření je skutečně no, mezi těmi dvěmi. Aha. To je zajímavé. Mhm, tak, jo, já bys... No to můžu zkusit, ale to tam se ověřuje v podstatě jenom ten fingerprint, jo, že manuálně musíš k tomu člověku přijít nebo poslat si ten fingerprint nějak jinak, jo. Já jsem chtěl ukázat tu druhou metodu. Ten spodní Riot říkáš, jo? Myslíš, že to je on? Jo. Tak, je to zkusíme. Už to tam má? Tak. A teďkom bychom si to jako nejlíp nějak osobně měli ověřit, že ty obrázky se skutečně shodují na obou stranách, jo. Podobné ověření používá třeba signál při hovoru nebo při nějakým ověření. Jo. No, takhle, nemám moc na výběr, no mám na výběr, můžu teďkom říct, že ti nevěřím. Samozřejmě můžu. Robot, cake, penguin, lion. Jo. Tak jo, tak já ti věřím. Tak. Už jenom předpokládám, že ty ikonky reprezentují taky fingerprint těch toho klíče. Jenom podstatě, jsou prostě no, mělo by to tak vybrané z tabulky emoji. No, mělo by to tak být. Tak. No. Jako tohle se musí provést právě pro každé zařízení, což je otravné, takže v příštích verzích se chce pomalu přejít na metodu verifikace pomocí v podstatě uživatele. Že se ověří uživatel a implicitně se věří, že jeho zařízení, která si nějakým způsobem ověřil předtím, takže jsou taky důvěryhodná, děkuju. Tak, no a teďkom, když jsem s tebou ověřený nějakým způsobem, tak bychom si měli být schopni napsat, což jako samozřejmě asi nepůjde, protože nemám otevřený ověřený všechna zařízení s tebou. Ale ty seš na matrix.org a já jsem na... Já ti tady nemůžu otevřít, to je to špatný. Jo. Tak, start a chat. Tak. Aha. Jo, já jsem ti taky právě psal, a ty bys tam už měl vidět. Já tam máš dva klienty, ale já tam mám dva ty... To je jedno. Každopádně já asi nemám už moc víc co ukazovat. Jako to je takový rychlý úvod do toho. Pokud byste to chtěli nějakým způsobem používat, tak člověk bude jenom rád. Mozilla na to taky právě přechází v rámci toho a uvádí, že IRCčko, že v podstatě teď už Matrix používá více lidí než IRCčko kdykoliv v historii. Ano, kdy... byla zprávička na Rootovi. Byla právě ta stavička, je to tak. Já se ptám na to šifrování, to znamená, že jakmile se ty dvě strany ověří, ano. Tak si můžu mezi těmi zařízeními teda psát šifrované zprávy a ty servery, přes které to prochází, vlastně vidí jenom nějaké šifrované vidí šifrované hvězdičky, vidí šifrované texty, Nick si mi teďkom tady píše, už to jede. A když já si tady podívám ještě na ten Install Fest, mi to tady vybruje jak blázen, tak tady už jsou nějaké šifrované zprávy, tak si tady můžeme podívat na zdroják. On není vůbec vidět, bohužel. Tak, ale jak vidíte, tak... protože to jsou všechno obrázky, tak to tady není tolik zřejmý.
Jo, já jsem prostě kliknul send anyways, tak jo. Tak, end-to-end encryption information. Takže tady je prostě nějaký fingerprint toho uživatele, klíč, identity a tak dále. A tady ten source je šifrovaný. Jo, to je ciphertext. Já bych měl trošku doplnění ještě k tomu šifrování. Já s tím mám taky zkušenosti a tam je zajímavý, že skutečně tam nejsou žádný sdílený klíče, což je třeba vidět, když se člověk připojí do nějaký skupiny, ano. Tak vlastně tu historii tam vůbec nevidí. Ano. To je to tak, no. Dokud mu někdo ten klíč z té skupiny nenazdílí, dokud se neověří ty identity, tak skutečně nedojde ani k tomu, že by se prostě ta historie nějakým způsobem odemkla pro toho člověka. Takhle on se tam v rámci nějak těch lidí generuje extra nový klíč, takže tu starou prostě neuvidí. Mm-hmm. Rozumím. Rozumím, chápu. Tam si nejsem úplně přesně stoprojistý, jak to funguje, ale je to asi tak, jak říkáte, no. Máte ještě někdo nějakou poznámku nebo dotaz k Matrixu? Jo. Já se teda zeptám. Pojďte. My co měsíc, tak to znovu testujeme všechny jako instant messaging platformy, co v podstatě jsou, a vždycky se vrátíme k Matrixu a vždycky narazíme na to, že právě třeba ty klienti jako moc nefungují. Mm-hmm. Ať, že o těch klientů je hrozná spousta, ale mm-hmm. žádný z nich nemá implementovaný vlastně skoro to šifrování, skoro žádnej. Mm-hmm. A jediný, co funguje, je ten Riot, který mm-hmm. je zase napsaný v Electronu a to úplně nechcem pouštět. Mm-hmm. A jestli teda, nevím, jak moc se to posouvá, nesleduju to, existuje nějaký posun ve vývoji těchto klientů? Abych řekl pravdu, tak moc nevím. v tomhle ohledu. Já používám ten Riot právě proto, že jako referenční a v podstatě taková ta platforma, se kterou se ten Matrix nejvíc posouvá, tak funguje asi nejlíp, jo. Nevím bohužel o moc o dalších klientech. A vím, že i třeba na Androidu ta situace je taková zajímavá, že tam jsou teďkom dva klienti paralelně ve vývoji, Riot IM a Riot X. X je novější, jednodušší na používání, ale stále tam chybí některé funkce. A to IM je relativně feature, není feature complete, bych řekl, ale takový trošku krokolomný, no. Takže jako nejsem si jistý s ostatníma, to je moje omezené poznání. Dobře, tak děkujeme moc za... Tam ještě byl jeden kolega, jestli... Dobře, tak ještě, a už bychom měli přejít k dalšímu bodu. Poslední dotaz nebo připomínka. Dobrý den, já bych se chtěl jenom zeptat v rychlosti, jak jsou na tom ostatní implementace těch Matrix Home serverů, kromě toho oficiálního Synapse? Taky o žádné nevím. Žádné, která by se blížila, jo, tomu, co podporuje ten Synapse. Zatím jsem měl teda nasazený právě jenom ten Synapse, takže o těch ostatních fakt nic nevím, omlouvám se. Dobře, tak děkujeme za přednášku navíc. Děkujeme, byla výborná, díky.